Adi. Vítejte v Malavě. Chlapci a děvčata, tak jsme konečně v Malavě. Tak sedněte na zadek a mrkněte na dnešní díl. Ty vole, už 10. Karton s naší SPZ-kou nějak promoklo, tak vyrábíme samolepku. A tu samolepku tam hezky nalepíme. Vypadá to trošku jako, že je to originál. No, on to tam dává takovýhle týpek prostě s pěkným sáčkem a majitel vlastně té tiskárny, tak to tam lepí a ono to má jako, ono to asi jako, že je legální, nebo myslím, že s touhletou značkou zkrátka jedeme. Wow. My jsme teďka v Národním parku San Luangwa, Jižní Luangwa. Je to kousíček od hranic Malawi. Nás sem právě zavedl Petr, který je taky velký odborník na Afriku. Petře, pozdrav. Nazdar. A Petr je taky odborník na Afriku, tak nás tady zavedl. Hlavně odborník na ptáky. Je to odborník na ptáky. I ty africké. A tohle je park s největším postem levhartů na světě. Největší koncentrací levhartů na světě. Takže uvidíme nějaké? Budeme mít 60. Ne, to je z Jozo. Takže výhoda je, že máme autíčko. Vidíš, a tomu nedolíhá spodní a horní čelist, protože to... Jo, pojďte se mnou na podzim, to nejlepší ze 4 států jeho západní Afriky, Zambie, Zimbabwe, Malawi, Mozambik, a jestli někdo, čeká je na vás. Jestli někdo chcete jet, jestli někdo byste rádi viděli krásnou Afriku plnou zvířat, podobnou cestičku, co máme my, tak můžete s Petrem, on na podzim vyráží po různých parcích, myslím na 3 týdny. Já tady dám potom ještě odkaz do popisku a určitě nebudete litovat. Uvidíme, jestli za chviličku vůbec uvidíme ty levharty. A jsou tady i lvy? Jsou tady lvy. Ty jsem ještě neviděl, lvy jsem ještě neviděl. Měli jste s náma na tu plavku po Zambezi, tam byste viděli. Samozřejmě, ty nejlepší záběry zvířat uvidíte ve filmu, ale tohle vám ukážu. Kousíček od nás. Kousíček. A teď kouzlo s trenkama. Tak a teď chybí jenom malinký kousíček k tomu, abych konečně dospěl. Teplo. Vůbec. A nám teďka došel olej v máji, tak čekáme na Afričana, protože má těsnění, ale máme tady návštěvu. Hello. Hello. I'm fine. You fine? Yes. Takhle uprostřed ničeho nic. Tam je to k řece Luangwa, 40 km ještě. Jsme na státním přechodě Zambie, Malawi, tohle straně Zambie. A je naštěstí non-stop, ale je tady strašná kosa, jestli třeba takových 10 stupňů. A v Malawi tam prej prší. A kolik máme, 6 hodin bude. Tady se celkem brzo smívá. Tak snad to rychle projedeme. Potřebuju online víza, ty my nemáme, ale dříve, ještě před pár měsíci, ještě se dalo normálně na hranicích dostat vízum, teďka to jsou potrhlí a jsou jenom online víza, ale snad to ještě dáme, snad to vyprojedeme, jinak bychom museli třeba týden čekat. Tak normálně, včera už tady nebyl úředník, kterého máme podplatit, protože už byl dávno ve městě ve svém postýlce. A říkal, že oni mu volali a říkal, že pro ten úplatek si přidají zítra ráno, tak jsme tady přespali, dneska tam šel David znovu
a už je tam ten pan, který mu máme dát úplatek. A tak čekáme, nejdřív tam je David, já tady čekám v máji. Ale vypadá to zatím nadějně, protože David nepíše nic, jakože je to háj nebo tak, takže... Prošli státníma hranicema Zambie, teďka jsme na státních hranicích Malawi. A jsme tady za kanceláří, respektive za tou budovou, kde čekáme na nějakého oficíra, který přijímá úplatky. Čekáme prostě, až půjde na záchod nebo něco, aby jsme mu dali podstrčené peníze, máme tady pár dolarů, aby nás pustil, aby jsme dostali víza. A je to komické, prostě tady čekáme a čekáme, až půjde někdo na hajzl. Je nové pravidlo v Malawi, že víza jedině online. Jenže to my jsme jaksi neměli a tak to řešíme na místě. A úředníkům se samozřejmě nechtělo. Papíry k tomu měli, ale chtěli 50 dolarů. A tak nás pustili. Welcome, welcome. Welcome Malawi, welcome, welcome. Welcome. Hey sir, how are you? I'm fine, wonderful. Fine, thank you. Až budu velký, tak si to koupím. Very good. A tohle prosím vás výborný. Poprosil jsem pána, jestli si můžu půjčit jeho motorku a jestli mi to natočí, jak řídím. A tohle je jediné video, co mám. Tady je krásný detail toho, jak sedím na motorce. You going with me? Okay. Tak a konečně vyjíždím, jenže pán vypnul kameru a zapl přední kameru. A to je video, co natáčí. A myslel, že natáčí mě a natáčel celou dobu sebe. OK. Bye bye. No a první noc v Malawi byla kouzelná. Zkrátka jsme se zeptali jedné slečny, kde tady můžeme v bezpečí přespat a ta nám nabídla svůj dvorek, nebo respektive domek svých rodičů. Plný dětí a veselých úsměvů. Takhle mimochodem vypadá i jejich kuchyň. Tam mají slepičky a mají tady vnoučka, s kterým jsme si trošku hráli. Dali jsme mu omalovánky. Pěkně. Very pán good. Nám ukázal, jak tady vlastně hospodaří. Má obrovské pole, asi nějakých 17 hektarů, aha, na které má brambory, kukuřici a tohle to, to jsou buráky. Ty jo, to vidím prvně. Je, fakt že jo. Buráky. It's delicious. Yes. It's delicious. So. The whole area is here. Pána jsem se ještě zeptal, jestli je v životě spokojený. Přece jen v domečku nemá zhola nic. Spí na zemi a vaří se na ohništi. Odpověděl, že šťastný je. Má rodinu, má přátele, všichni jsou zdraví a co nemá, to nepotřebuje. Z takových lidí bychom si měli vzít příklad. Again. Tady. A tady, to. Tady, ke mně.
ještě za trup. Tady, tut tut, tut tut. A frčíme dál, pořád na sever. Afrika je obrovský kontinent a je tady toho plno co vidět. Nejlépe na tu Afriku mít takových 10 let, jenže to my si dovolit nemůžeme. Ale jednou za čas, za ten jeden den ujedeme třeba 200 km, jindy třeba 320, což byl rekord. Ale takových 150 za ten den je přiměřené. Ale užíváme si to a těšíme se domů už. To je jasný. Koukni prosím tě na ty káble, to je jako psycho. Bezpečnost práce. Malawi, it's okay, good, perfect. Jsme teďka v Malawi, upadl nám výpuk, protože nám aj upadlo jakési jsi držáček na ten výpuk, tak se teďka vyrábí. A mezi tady tohle se dá taková ta guma tepelná, co pohlcuje vibrace a nespálí to výpuk. Nevím, jestli to říkám dobře. A tady tohle se přivaří, no zkrátka to upadlo, tak se to teďka vyrábí. To zkrátka drží výpuk, tak se to vyrábí. A tady po městě jezdím s taxíkem a to vidím poprvé v životě, ten taxík, to je prostě takhle na kole. Ale strašně pohle. Člověk tady má řídítka, na které se může se chytnout strašně pohodlné sedlo. Když jsem to viděl prvně, tak jsem si říkal, ježíma, já to musí být nepohodlné, ale úplně v pohodě, tady ty cesty drncají, ale to sedlo je fakt výborný. Akorát to kolo, jo, to je jako, když se na tom člověk chce rozjet, tak je to opravdu těžké, nemá to přázovačky nic. A tady mě veze klučina 20 letech asi. A mám s tím problémy, nebo ne problémy, ale jde vidět, že to je fakt stěžka. Takže takhle tady blotneme teďka Malawi. Ale to výborně strašně, jsem si tohle ten stát jsem oblíbil. My jsme právě ve vesnici Yenda. Tady se krásně vaří na takových plotínkách. Tady máme nového pasažera. Jo, Marie. Co čipsy? Nemáme chips. We don't have chips. Chips, yeah. No. A je to tady hodně příjemné, veselé, voňavé. A lidé jsou úžasní tady. Mě to připomíná fakt trošku tu Indii, tam Malawi. A jsme si tady koupili vodu nějakou pitnou a kolu na žaludek. A tady tyhle ty koblíšky, to mám rád. Hello, madam, how are you? How much? Five. Can I 50 or yes? I take two. Okay. How much? Fifty. Five. No. 101. Okay. Okay. Thank you, madam. Ona zdrhla. Já jsem jí dal peníze, ať mi vrátí zpátky, a ona zdrla a teďka se furt otáčí úplně šibalsky. Jako, nevím, třeba 50 korun dostala navíc a říkala, že mi vrátí, ona se tam prostě schovává, jak kdy bylo 5 let, že úplně se schovala za auto, se skrčila a nejde, jakože nejde vidět, jako furt se otáčí. Hezuna! Takže takové veselé tady, takové živé, živočišné. Troubí všetci, děcka tady troubí. A vyrážíme dál. Ale úžasný, úžasný prostě. Teďka jsme v nějakých 16-17 metrech, jsem si říkal, že mě začínala bolet hlava, my jsme strašně rychle vystoupali. Nicméně, je to tady plné borovic, smrků, je to celé vysázené, tady nějaký pásaž. Paní říkala 80 km, že? 80 km, že? Vysázené borovice. Tak nám to tady trošku připomíná český
kraj Šumavu, až na to, že tady tohle nete úplně daleko, tady je to takhle obrovský. Tak právě jsme dorazili po 2 měsících a týdnu k jezeru Malawi. Je to tady nádherný, je to u všech. Jsme se tady zaparkovali hnedka u pláže. Nejspíš tamhle, protože máme oddělené manželství. A já jsem se postavil tady, protože zkrátka na písku tam tuk zapadlo, tak jsme to tady vytahovali. To bylo dobrá scéna. Naštěstí se to dronovalo, no, jak to zapadlo a vytahovalo. Každopádně už to tady mám poskládaný. A teďka si rozděláme stan. Samozřejmě se to neobejde bez diváků. Čau, čau. Tak to bylo všechno, já půjdu spát, je sice 6 ráno, ale od půlnoci jsem stříhal večerníček, tak se to ještě na chvilku vyspat, než zase vyrazíme dál do Tanzánie, tam bychom měli být už příští týden. A to je obrovská země, je tam Kilimanjaro, je tam to hodně, tak se jdeme na to podívat v příštím díle. Takže dejte like, odběr, komentář, napište něco hezkýho a mějte se fajně, já jdu zase chrupkat. Ale ještě vám ukážu tohle. Tak dobrou.